Připravila jsem si pro vás takovouhle krásnou, to ještě není kresba, fotografii, předlohu z papoušky, abychom si na nich ukázali práci s barvami a práci s pastelem. Tak, za mnou vidíte barevný kruh, se tomu říká, a je složený z několika částí. Podíváme se tady na ten trojúhelník a vidíte, že jsou v něm tři barvy. Žlutá, červená a modrá. To jsou tři základní barvy, ze kterých namícháte všechny ostatní barvy, které jsou na světě. A teď mluvím o barvách a nemluvím o různých tónech, protože k tomu ještě pak potřebujeme bílou a černou. Z malířského hlediska bílá a černá nejsou barvy. Barvy jsou jenom to, co se dá namíchat tady z těch tří základních barev. Tak, když spojíme žlutou a modrou, tak co se stane? Vznikne zelená. Když spojíme žlutou a červenou, vznikne oranžová. A když spojíme červenou a modrou, tak vznikne fialová. Těm třem základním barvám se říká primární. Těm šesti, které vzniknou spojením, se říká sekundární. A těm dalším barvám v tom kruhu barevném se říká terciární barvy, protože vznikly vlastně třetím spojením, třetím mícháním. Tak, teď je tady taková zajímavá věc. Říká se tomu komplementární barvy a budeme v dalších etídách, v dalších cvičeních s tím budeme pracovat. Komplementární barvy, to jsou ty, které leží na tom barevném kruhu proti sobě. Takže to je žlutá a fialová, oranžová a modrá, zelená a červená. Co je dobré vědět o komplementárních barvách? Impresionisti objevili, že když leží komplementární barvy na obraze vedle sebe, tak ty barvy jsou obzvlášť výrazné. Když je dáte vedle nějaké jiné barvy z toho barevného kruhu, tak budou vypadat stlumeně. Když třeba zelená je vedle modré, tak jsou obě takové nedomrlé, stlumené. Ale když dáte zelenou naproti červené nebo vedle červené, tak obě budou krásně zářit, krásně vystupovat z toho obrazu. Tak s tím se dá hrát, to je jedna věc. A pak je taková druhá věc, kterou je dobré vědět, že když spojím žlutou s fialovou, červenou se zelenou nebo oranžovou s modrou a spojím je dohromady, tak mi vznikne taková zvláštní špína, nebo hnědá, což jsou barvy, které nemusíte mít v paletě, nemusíte je mít v té své krabičce, ale můžete si je tímhle způsobem vyrobit. A co je ještě důležité, a to málo kdo ví, že když spojíte tyhle ty tři základní barvy, které taky jsou v tiskárně, tak vznikne černá. Takže si zapamatujeme, že když spojíme komplementární barvy, tak vzniká odstín hnědé, nebo můžeme to také nazvat špínou. A když spojíme tyhle ty tři základní barvy, tak vznikne černá. To je taky dobré vědět, kdybyste náhodou neměli černou v penále. A další věc, kterou si řekneme nebo prozradíme, než začneme kreslit ty krásné papoušky, jsou teplé a studené barvy. Podívejte se na ten obrázek a myslím si, že vidíme, které jsou teplé a které jsou studené. Teplé jsou ty, které obsahují oranžovou barvu, respektive červenou a žlutou, čili to je tahle ta část barevného spektra. A tam, kde je modrá, jo, tak to jsou barvy studené. A vidíte, že ta modrá ovlivňuje tu fialovou, takže si můžeme u těch krajních barev, fialová a zelená, říct,
tenhle odstín je takový studený a tenhle je takový teplejší. A je to přesně o tom poměru, kolik je tam modré, tak nám to dělá teplejší nebo studenější odstín. A stejně tak u té zelené, čím víc je tam žluté barvy, tím je ten odstín teplejší. A proč je dobré vědět, které barvy jsou studené a které jsou teplé, nebo že tam tyhle ty rozdíly jsou? Protože ten obraz by měl být složený jak z teplých, tak ze studených barev. A v ideálním případě by měly být vyvážené. Jsou obrazy, které jsou postavené jenom na studených barvách a jenom na teplých. Můžete mi oponovat a máte pravdu, ale většinou je to záměr autora, který chce vytvořit nějakou specifickou atmosféru. Ale impresionisti právě přišli s tím, že ty barvy jsou vyvážené a naučili se s tím pracovat a my se to od nich můžeme učit. Pojďme tedy se podívat na cvičení z papoušky, jak se pracuje s pastely a jak se pracuje s barvami.